jako hvězdy září. Noc klidně požehná, co mi odpírá den. Slavíci v roští svoje písně paří, já tu s ním svůj malý sen. Ten se jenom nás dvou týká, v tom snu vůbec nikdo nám nezabrání. Jak jedna krásná stará píseň říká, chci být horizontální. Buď s Bohem, teorie šedá, já hýčkám svůj cit. Nepoučuj, co protnout se nedá, musí to jít, to musí. Nesním o zástěře splotnou, nic nechci vědět o zklamání, jen když se naše vertikály protnou, chci být horizontální. Petr Malásek. Klidně požehná, co mi odpírá den. Slavíci v roští svoje písně paří, já tu s ním svůj malý sen. Já la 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 la. Já la la la. Já la la la. Já la la la. Já vám přeju krásný večer a vítám vás v divadle Lucie Bílé. Dneska mám velmi výjimečný den, protože tady mám výjimečného hosta pro vás, pro sebe. Přichází někdo, koho si neskutečně vážím, kdo letos oslavil velké životní jubileum a hlavně je to úžasný člověk, báječný kamarád a fantastický herec. On je vlastně multifunkční, ale o tom nám všechno bude vyprávět sám. Přichází úžasný Miroslav Danutil! Ahoj! Ahoj, Mirečku. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Tak si prosím sedni. Až po tobě. Ano, děkuji. A vlastně já jsem si říkala, a nebudeme sedět, nejdřív ti dám dárek. Já zavolám hostesku, jestli by nepomohla, nepřinesla kytičku. No to je nádherná hosteska. Všechno nejlepší k narozeninám. Asi děkuji. Jsme jako poslední, ale to nevadí. Asi slavíš celý rok, ne? Já doufám, že to, se mi podaří slavit celý rok. Mirečku, je to velmi výjimečný rok a tak tady máš taky k tomu i výjimečné, protože vím, že máš rád vínečko. Děkuji. A to je právě z toho tvého roku. Vážně? Až tak. Tak teď si mě dostala až teda tak. Do kolen, protože až já tak. Se marně pokouším sehnat víno z roku, kdy jsem se narodil 50. A ty si to dokázala. No. No to je neuvěřitelný. Opravdu se mi to ještě nepodařilo. Fakt je to ročník 51? Ano, tady to napsaný, koky. Tady, hele, 1951. No tak to je neuvěřitelný. No vidíš, jsem to tam sama, tak ne. Tak si mě dojala hned na začátku a teď nevím, co budu povídat. Ne. Protože to je teda něco úžasného, tak to děkuju moc. Já hlavně děkuju, že jsi přišel, protože jsi opravdu pro mě výjimečný host a
Tak samozřejmě, že jako my zrovna jsme ten druh, co hodně potřebujeme ty diváky, ale budeme si je představovat. Tak si aspoň prostě budeme... Je to smutný pohled, víš? Je, no. Takhle, když je, se díváš no. do toho prázdného sálu, je. Nikde nikdo. Ale i tak, aspoň tak na dálku máváme a třeba s náma prožijou krásný večer, kdy se nás zapnou a nebo dejdou a hlavně nebudou žádné reklamy a budeme si prostě povídat a jako ptát se tě, jak se máš, to mi prostě přijde takový. Mně se strašně líbí, začnu úplně netradičně. Já jsem někdy četla, že co máš na talíři sníš. Ne, že to považuješ, jako já bych to ocenila. Víš, proč to sním? Protože to uvaří většinou moje žena a ona, protože vaří báječně, tak se nic jiného ani nedá. Prostě to sníš, jo. Já už jsem teda tak vycvičený od maminky, protože maminka na to dbala, abychom snědli všechno a protože jsem poválečné dítě, tak tenkrát toho nebylo mnoho, takže co maminka navařila, to jsme prostě sníst museli, ale nutno říct, že to taky bylo vynikající a skvělé, protože všechny maminky vaří nejlíp. A nebyl to ani takový problém, pokud nepřišel rýžový nákyp nebo nějaký takový věci, které jsem zrovna tou dobou ještě jako malej nemusel, ale jako je fakt, že s ním asi všechno, co mi dají. No. Je zvláštní, jak každý má svůj bramborový salát vánoční. Jaký dělala tvoje maminka? Moje maminka dělala samozřejmě báječnej bramborový salát, ale já mám jeden recept, jestli ti ho mohu sdělit v krátkosti, od jednoho kamaráda, kolegy herce, jehož babička dělala bramborový salát, tak jako bramborový salát dělá většina z nás, že jo, ta zelenina vařená s těmi bramborami a tak dále, to všecko majonéza, okurčička, vajíčko a tak dále, ale má to jednu takovou vychytávku, jo, a sice tu, že ona udělala, úplně se mi zbíhají sliny. Ona udělala cibulku, nakrájela bílou cibuli a v octu pepři a soli a vodě tu cibuli povařila. To je první věc. Jo. A druhou cibuli červenou zase nakrájela na kostičky a na sádle osmažila. A tyhle ty dvě cibule dala do toho, do té směsi toho bramborového salátu, který všichni známe, a o level to povýšila. Od té doby to tak dělám. A je to... Počkej, ty chci říct, že děláš bramborový salát o Vánoce ty. Jedině já. To, k tomu já nikoho nepustím. Maximálně mě může některý ze synů, ač nerad, pomoct oloupat brambory, ale to je tak všechno. Jinak to dělám já. Jako já teda miluju bramborový salát a my teda nejsme ty zeleninový, ale my tam dáváme ten salám. Ale tady ten druh taky zkusím, ještě předtím, než jsme přišli sem za vámi, tak se říkal, že ještě máš jednu takovou vychytávku a prozratí a to jsou utopenci. Já teda nevím, jak vy, ale já miluju utopence. Utopenci, to je skvělá věc, no samozřejmě. Shodou okolností, jako kamarád, který se tím zabývám, je vozí z Brna, taky ti už jednou dovezl srdíčka na jako v podstatě utopená srdíčka, což je taky krásný nápad. Ale já dělám utopence v poslední době. Naučil jsem se to díky tomu, že jsem navštěvoval se svým Martinem, synem, hercem v Brně takovou hospůdku, kde to dělají skvěle. A tak vlastně ten utopenec se natře, když ho takhle rozkrojíš, z jedné strany hořčicí francouzskou, z druhé strany hořčicí krémskou, vrožíš tam okurečku, uděláš ten nálev, kde se... Ale abychom se nebavili jenom o jídle, teda jako, jo. A uděláš ten nálev na ty utopence a do toho to vložíš. A to s tou hořčicí ti dostane úplně nezaměnitelnou a fantastickou chuť. Jak je to možné, že my Češi tak rádi mluvíme o tom jídle? No, protože jsme žrouti, no, protože nás to baví, no, protože máme rádi jídlo a česká kuchyně. Protože láska kuchyně. Prochází žaludkem. No, samozřejmě. A jako mohu to potvrdit, protože ta moje žena skutečně vaří skvěle. Tak já teda moc nevařím. Od té doby, co mám hospodu. A tak mě napadá se tě zeptat, promiň, že chvilku toho zůstanu a potom určitě si budeme povídat i o jiných úžasných důležitých věcech. Tvoje žena má kavárnu. A chodíš tam? Dalo by se skoro říct, že musím. Jo? Ale zase tak úplně uzurpátorsky to není postavený. Ale já tam chodím rád, protože moje žena tam má vynikajícího kuchaře, takže jako tam stojí za to zajít. A vždycky tam mají dobrý jídla. I teď, kdy se nesmí vařit, nesmí se prostě provozovat ta hospoda, tak ona má otevřené to okýnko a tam stojí vždycky spousta lidí a čeká na to jídlo, což je pro ní velký vyznamenání a já si ji za to nesmírně vážím. Ona to dělá skvěle.
tu restauraci. Já si pamatuju jednu, když takhle jsme jako, že hodně pospíchali a měli jsme něco důležitého a bylo tam strašná kupa nějakých brambor a tak jsem si k tomu sedla, začala jsem loupat v té kuchyni brambory, někdo šel nějak okolo, tak se tak jako mrknul do té kuchyně, prosím vás, nevíte, kudy se tady jde? A teď mě viděl u toho, bo máš taky někdy z něčem nějaký netypický pro tebe úloze, třeba nevím, v té kuchyni nebo na place? Já jsem jednou na Silvestra, když byly Silvestry v plném proudu, tak jak je známe, ne tak jak teď, kdy musíme být všichni doma, nejlépe každý v jednom rohu místnosti a s rouškou, tak jsem chtěl obsluhovat, protože tam byl nával, jo? Mm-hmm. Tak jsem objednal a snažil jsem se to mít objednáno co nejrychleji, protože tam byla, říkám, vřava. Ale vůbec se na mě nedostalo. Jako já jsem čekal, kdy mě to vydají a mezi tím mě řekl ten kolega od mé ženy, říká, my už jsme to zanesli, abyste se neobtěžovali. Říkám, ale ne, já jsem se na to těšil, že jim to přinesu nějaký Italové, to byli, kteří si to objednali, takže jsem neměl to štěstí. Ty by ani netušili, kdo vlastně chtěl se oni... Chtěl jsem, strašně jsem se na to těšil. No? Já jsem se dozvěděla a mě to úplně teda fascinuje, abych to náhodou, protože toho je tolik, tak jsem strašně tady jako napsala, jo. Co vlastně ty všecko si se učil? Žonglování, tanec, balet, zpěv, hra na nástroje, akrobacie, to je zajímavý, cizí jazyky, roztočený talíře, letyči, step, to všechno si se učil? To jsme museli, protože na tom provázku jsme měli tři režiséry, Scherhauer, Talská, Pospíšil, bohužel už ani jeden mezi námi není. A ti všichni dbali na to, abychom tohle všechno uměli. Hlavně ten Petr Scherhauer dělal dokonce žonglerský desetiboj. My jsme ho za to tenkrát nenáviděli, ale dneska s odstupem času to hodnotím velmi pozitivně, protože jsme se to všechno naučili a je to ku prospěchu. Já když jsem přišel do Národního a začal jsem, jak říkáš, točit talíř na tyčce v sluhovi dvou pánů, anebo jsem začal žonglovat třemi pomeranči, tak na mě všichni koukali, co to na tom Národní dělám, jo. To se všechno hodí, všechno. A víš, kdy to všechno vzniklo? To vzniklo tak, když jsme jezdili s tím provázkem po světě a přijeli jsme třeba do Paříže a na každém rohu stál nějaký umělec. To slova umělec. Žongloval, stepoval, tančil, zpíval, hrál na ty nástroje. Jsme říkali, ty kluci tady na těch rozích těch ulic toho umí víc, jak my všichni dohromady. A to nás nějak ponouklo a toho Scherhauera nejvíc k tomu, aby jsme to uměli taky. A je to jako, jak se říká, že se jízda na kole nezapomíná, to znamená, že třeba kdyby si chtěl si, tak si zastepuješ, anebo třeba tak jako sedíš u té televize a najednou vidíš tři jabka a jdeš? Jo. Jako to se nezapomíná, nebo se to musí trénovat? To určitě, kdybys mě dala tři nějaký pomeranče, jabka nebo něco, tak ti to předvedu. Jako to už je nějak v tobě, jako tohleto. Ale pamatuju si na jednu krásnou situaci, kdy jsme v Národním divadle s režisérem Ivanem Raimontem, což je mimochodem jeden ze dvou lidí, který, jak říkám, v mém případě můžou za všechno, protože Ivan Raimont mě angažoval do Národního divadla a Karel, který ho znáš taky, Wagner, ten zase může za to, že jsme natočili ty CDčka s tím vyprávěním a tím pádem prostě mě umožnil snadší pobyt v Praze. Ale my jsme zkoušeli tenkrát inscenaci Komik a od pana Osborna a já jsem hrál tu hlavní roli a on mi říká, ten Ivan, člověče, ale tam jsou tam tři stepařský čísla, to se budeš muset tvrdě učit. Říkám, nebudu, já to umím. Tak na mě koukal, jako jo, což jsem mu v zápětí teda předvedl a dokázal a došlo k zajímavé situaci, jo. Tam hrála moji manželku Ivuška Janžurová. A my jsme měli závěrečný dialog a to končí tím, že já jako komik stepuju a stepuju směrem dozadu a odcházím přes jedny dveře, druhý dveře, třetí dveře a končím na ovocném trhu, protože ty dveře se všechny tak dali otevřít, že i diváci to viděli na ovocném trhu venku v ulici, ve tmě, ve světle těch ulic. A já, jak jsem stepoval, tak jsem stepoval kolem vrátnice přes tě třetí dveře. A tam stál manžel Ivy Janžurové, který čekal na svou ženu a když mě viděla kolem stepu, tak říká, kde je ta moje stará, se tam zakecala nebo co? A já jsem měl tady dole u těch stepek mikrofony, takže to šlo do celého toho divadla. Všichni to slyšeli, Raimond zběsilý běžel, který vůl, to tam mluví, no a ten už tam stál, Sláveček, prostě celý takový přichycený u toho, jak mluví, kde je ta moje stará, no. Takže někdy tě i ty mikrofonky provalí, takzvaně. No. Taky se ti určitě stane někdy, že když dospíváš nějakou písničku a vypneš si třeba mikrofon, nebo někdo ti ho má vypnout,
a nevypne. A ty řekneš něco tamhle Petrovi a řekneš mu, dneska jsi to hrál strašně. Ty. A ono je to slyšet, tak je to pro ty lidi. Já mám teď mě projítla hlavu taková jedna jako, že věc, kterou teda lidi neslyšeli, ale já jsem zpívala a mám takovou jako docela těžkou písničku, kde dám poslední tón, hrozně vysoký a nekonečně dlouho držím. A ono se mi nějak strašně odkrvla hlava a ta krev se mi do té hlavy nevrátila. Já jsem cítila, znáš to takový to, že víš, že omdlíš. Najednou jsem cítila ten studený pot, začala jsem vidět bílo a došla jsem k tomu pianu a říkám Peťovi, Peťo, já asi omdlím. A Peťa, ještě jednu písničku. No, protože, to je krásný bílá, protože, začala vidět bílo. Protože jako si myslel, že to je nějaký vtip, ale samozřejmě vtip to nebyl. Ale jsou zajímavé jako věci, které vlastně lidi v sále neslyší, ale dějou se, jako odehrávají se takový mini příběhy. To mě říkala Eva Urbanová, víš, že jednou zpívala v Laskale nějakou árii, kterou si samozřejmě nepamatuju, ona mě ji předzpívávala a zapomněla text. Jo, a já jsem říkal, no ale tak to snad u vás není problém, tak dělej la la la, ne. Říkala, to nemůžeš, akor v Laskale, tam to musí zpívat přesně všechno tak, jak je. Takže opakovala nějaké la mia e dolce la forte la mia e forte a dolce la mia. Furt na tu nápovědu do té bouly dělala takhle, jo. Nápověda seděla, pozorovala a ona la mia e dolce la forte mia, la mia e dolce e forte mia, la mia. A ta baba zařvala, bravo! To je strašný. Co by napověděla, rozumím? Ty nápovědy v tomhle jsou úžasný, jako protože my třeba na Národním jsme měli nápovědu v portálu, já ji teda naštěstí nikdy moc nepotřeboval, ale jako když se ti to stane, že ji potřebuješ, jo, a teď na ní děláš, jako aby ti nahodila, jo, a ona si myslí, že ji zdravíš, tak ti odpovídá takhle, jo. Já jsem říkal, no to snad není pravda. Tak jsme hráli Shakespeara, jo, jak se vám líbí, a já jako Šašek jsem zapomněl kousek textu, tak jsem to na ní dělal a ona mě zdravila, říkám, tak to nejde. Předstoupil jsem před diváky a protože ten Šašek u Shakespeara může leccos, tak říkám, přátelé, teď jsme v Ardenském lese, tady se dějí různé zázraky, tady se děje i to, že občas najednou nevíte, jak dál. A tady za smrčkem vpravo sedí baba. A ona seděla, listovala v tom textu, že tam nemohla nikde najít, tak koukala, jako co je. Říkám, ta vám má pomoct, když potřebujete a ona nepomůže. Já vám ji ukážu. A vzal jsem babu a takhle jsem ji převedl. No prostě to jeviště, rozumíš, to ta od té doby, kdykoliv jsem se blížil k tomu portálu, zahodila text a utíkala pryč. Jo. A ona už se dneska ani nemenuje nápověda, to už není. Ona se dneska jmenuje sleduje text a ona taky nedělá nic jiného. Ona to sleduje. A když mluvíš dobře, tak dělá aha. A když něco spleteš, tak udělá to. Ale že by napověděla, to nehrozí. Rozumíš? Je, ale je to, teda musím říct, že mně se to tady jako někdy stalo. Třeba v Lidicích na náměstí jsem tak jako při jedné velké slávě zpívala s hudbou Hradní stráže a měla jsem zpívat písničku Pískovec, která začíná prostě velká fanfára a do toho ticha najednou já, že můj žal je největší. A teď pan dirigent, teda jakože, že tam jako říkal, jestli může začít. Já ano, hudba Hradní stráže udělá tu velkou fanfáru a já do ticha. Já jsem si nemohla vzpomínout, co mám největšího. Jako vůbec, já jsem si a napadlo a já říkám, prosím vás, poradíte mě. A teď mě samozřejmě jako napovídali pusu. A nakonec teda jeden voják jako tam říkal, jako, že žal, takže jsem to zaspívala, ale teda to jsou hrozný chvíle. Takže ti to fakt nestává. Jo, to se stává, samozřejmě. My jsme byli cvičeni na provázku taky od těch třech režisérů k tomu, že když ti vypadne text, nevadí to. Ale musíš tu situaci významově povýšit. Pak ti to všechno prominu. Mm-hmm. Ale jak zapomeneš a neuděláš nic, tak na to oni byli hrozně hákliví. My jsme žádnou nápovědu neměli, to bylo chudý divadlo. Že jo? Ale opravdu mnozí z nás, a Jirka Pecha ten v tom vynikal, jo? Ten prostě, ten dokonce jednu inscenaci, to jsme dělali takový čtení ruské literatury, bylo to vždycky premiéra a zároveň derniéra. A on tam měl větu, to byla zapeklitá věta, nad Čilaja Julem vyšlo ranní slunce. Jejda, mane, to byla nádhera. Jo? A z něho celou dobu, pak si nemohl vzpomenout na to město a co tam vyšlo, tak z něho šlo jenom pořád jejda, mane, a ten hrdina se jmenoval Balandin, takže opakoval pořád Balandine, Balandine. Jejda, mane, Balandine.
Balandine, balandine, jejda mané. Jejda mané, a Šarofr stál v portálu, jo, či tam balandine, jak přišel do toho portálu, go zlískal. Ale ono to, víš co, tohle je nic, ale já zažil, představ si herce, který celý monolog, který měl dosti velký, odříkal beze slov. Mm-hmm. Totálně beze slov. Nevěděl vůbec nic, ale byl trošku, aha, jo, a jel. A a lidi seděli a byli úplně v šoku, protože jako ten člověk to uhrál celý, měl takový charisma, že nepotřeboval slova, to je geniální, to jsem od té doby jako si to zapamatoval, říkám si, až to jednou přijde a nebudeš vědět, tak tohle je verze. Ty, co si připomněla, jak si jednou říkal, že vždycky poznáš, že se něco bude líbit, když za těma kamerama má se smějou ty, tak jsem tady slyšela, jak se tady pánové tady za kamerama smějou. Jo, ale to je velmi přesný, já nevím, já si vždycky, když jsme točili takový ty velký, třeba Lucerna a tohle, tak já jsem se díval po těch švenkrech, jak oni tam stojí s tím, opravdu s těma bednama, jako že jo, tenkrát už to mají menší, jo, ale tenkrát stáli a furt jenom. To kameru vždycky takhle otočili, jo. A já mluvil ty svoje vtipné historky, jsem si myslel, jo, a oni furt, jo. A najednou jsem řekl něco, co bylo už to jako hodně vtipný, pač ten jeden udělal jako a zase pokračoval dál, říkám, tady bude aplaus, jo? A to opravdu vyšlo, jo? Protože oni už viděli všechno, že? Oni už viděli všechno, už nemohlo nic překvapit. No. A kdy jsi teďko točil, nebo budeš točit film, kde hraješ právě takovouhle postavu, tak si čerpal z nich? Když jako vezmu v potaz tohleto kameramanský, tak tam to není kde, že jo, to nemůžeš někde uplatnit, ale jenom to dobrý si to zapamatovat a vědět, že oni ty kluci za těma kamerama taky mají srdce a taky mají smysl pro humor, ale už ho nemůžou tak dát najevo. Když se zasmějou nahlás, je to slyšet, takže udělají tohleto a to stačí, jo, mně to stačí. Už dneska to mám jako takový symptom, prostě vidím, pousmál se. Máš docela těžký role, to znamená, když dostaneš nějakou opravdu těžkou roli, jak se na ní připravuješ? Studuješ toho člověka, představuješ si ho, nebo... No, nebo tak samozřejmě takový ty věci, jako třeba, víš co, to je taky známá, takový dialog mezi slavnýma hercema, velmi slavnýma Dustin Hoffman, že jo, když si točil velmi těžkou roli, kde se připravoval v nápravném zařízení v Blázinci, že jo. A tak to jako říkal Sir Laurence Olivierovi, který to s ním hrál, že tam strávil půl roku a že se připravoval na to intenzivně, aby to zahrál. A ten Sir Olivier se na něho podíval, řekl, a není lepší to zahrát? Tak to je velká škola, rozumíš, ale prostě musíš se na to připravit, pochopitelně, že jo, dostaneš nejprve text, dostaneš scénář, tak jako s písničkou, no prostě podíváš se na text, líbí se ti, nelíbí se ti, chceš ho zpívat, nechceš ho zpívat, když ho chceš, tak se snažíš, aby prostě to prodala co nejlépe a aby to zaznělo tak, jak chceš, tak je to i s tou rolí, no tak prostě přečtu si scénář, líbí se mi to, jdu do toho a teď se na to musím připravit, naučit se ten text, to je první. Ale to je nic, že nejprve se naučíš text a odříkávat ten text jen tak nemá žádný smysl. Ty musíš s tou postavou se zžít. Musíš se snažit předvést ji tak, jak si ji představoval autor, že by to mohlo být. A ty nevíš, jak si to představuje autor, pokud není žijící. Že jo? Což bylo v případě Václava Havla, když k nám chodil do divadla sledovat, jak zkoušíme jeho hry a vždycky... Když uslyšel nějakou změnu ve svém textu, on na to byl velice pečlivý, tak vždycky říkal, prosím tě, promiň, ale ty si tam použil to slovo nezpůsobilý, že? Tak já to tam nemám, já tam mám prostě nevhodný, že? A to by bylo dobré, kdybys tam zachoval, protože ono to potom dostává takový jakýsi jiný
význam, že? A říkám, Václave, není nic horšího než žijící autor. Hergot, já už nevím, jak. My jsme museli fakt ty slova sázet úplně přesně tak, jak on to napsal, pač na tohle on byl puntičkář. Ale naučíš se to, pak nastuduješ ten charakter, snažíš se mu přijít na kloub, snažíš se mezi těma větama, co tam autor má, přijít na to, co tam nemá. To, co tam ty musíš dodat. No a pak to tam dodáš. A když se to povede, tak je to dobře. No? A chtěl po tobě někdy nějaký režisér, aby si třeba, nevím, stloustnul, zhubnul, obarvil si, oholil si hlavu nebo něco takového? No, zrovna nedávno jsme s režisérem Ivanem Fílou se dostali do přípravy filmu Muž, který stál v cestě, jo, kde jsem měl stvárnit postavu Gustava Husáka. A já jsem se na to velmi těšil, opravdu. A mám takový pocit, že kvůli sporu režisera s producentem k natáčení toho filmu nedojde, ale k čemu došlo, bylo to, že jsem mu řekl, Ivane, ano, Husák v 70. letech nebyl zdaleka při těle tak, jak já, čili zhubnu 11 kilo, to jsem udělal. Takže mě jako památka asi na to, co jsem mohl točit, zůstane to, že jsem zhubnul o 11 kilo, ale film se asi nikdy nenatočí, což je škoda, protože to byl scénář moc krásný. No. Takže chtějí to občas režiséři, chtějí přiber, uber, jo. A mě to celkem nedělá potíže, já to dělám docela rád, to střídám. Když se přibírá, je to veselější. No. Jako měl jsi nádherný role, doufám, že ještě budeš mít. Já teda samozřejmě, že existuje spoustu jakože úžasných, který nebudu všechny jmenovat, ale já třeba miluji Martina. Jako Martin, doktor Martin mě, já u toho tak jako... Je mi u toho nějak hezky. Najednou je svět jako jiný, takovej, ty pravidla jsou tam jiný, vlastně takový, jaký bych si představovala v té vesnici třeba. Teď je to takový všechno jako zrychlený, všechno ty sociální sítě v tom dělají strašný zmatek. Víš, co mě strašně zaujalo? Mm-hmm. A dlouho jsem si to neuměl vysvětlit. Jo. Chodili maminky vždycky o přestávce, třeba s malýma dětma. Řekni, Pepíku, řekni. Pan Nunčilov, a on mě odříkal kus doktora Martina, jo. Mm-hmm. Nebo sluhy dvou pánů Trufalina. Jo. On to umí naspamět, celý to umí naspamět. A já říkám, a tobě se líbí ten doktor Martin? Jo, já ho strašně zbožňuju, já vás mám hrozně rád, ten doktor Martin, to je úžasné. Já říkám, čím to je? Proč malí děti mají rádi tohohle nepříjemného chlápka, který se chová tak, jak se chová? Respektem. Je to respektem? Ne, moje žena mi to vysvětlila a měla jako vždy pravdu. Malí děti jsou upřímní. Jen někdy výchovou se stane, že se z nich ta upřímnost vymáčkne. Jo? Protože třeba, představ si modelovou situaci, přijde na návštěvu někdo a ty sedíš s nějakým dítětem a to dítě řekne, je, to je tlustá paní. A co udělá rodič? Blázníš. Paní je krásná, okamžitě jí řekni, že je krásná. Není krásná, je tlustá. Ne, to není tlustá, řekni, že je pěkná. Že je pěkná a jde pryč, jo. Mm-hmm. A je po upřímnosti. A najednou to dítě vidí, že tenhle ten chlap... Je upřímný. Ve své dospělosti dokáže být stejně upřímný jako oni. Protože tam přijde paní do ordinace, pane doktore, chcete říct, že jsem tlustá? Ano, jste příšerně tlustá. Jo? To je něco, co tomu děcku imponuje a čeho si začne vážit. To říkají, podívej, to i dospělí umí, člověče. Tak jako vlastně uhodila hřebík na hlavičku, tak to je, no. Ty děti to mají pro tohleto rády. Co mě teda hrozně baví a taky mě to trochu láká, Fílo, že hraje se svým synem. Já mám totiž za kameru svýho syna, víš, takže proto jsem tak si dovolila na ní promluvit. Ale ty hraješ se svým synem v Amadeovi. Jak se ti hraje se svým Amadeovi. Dítětem? V Amadeovi to, vlastně on už to začalo dávno, on už se mnou hrál i ve Sluhovi dvou pánů. Mimochodem moc dobrý kluk, moc dobrý herec. No je to talentovaný kluk, opravdu. A hrál se mnou už i v televizi několikrát, a nebo já s ním, jo. On totiž má ode mě jeden takový úkol. Já jsem mu řekl, Martinku, jednou se musí říkat, že tvůj tatínek byl taky herec. Jo? A zatím on tvrdě jde. A tak jsme spolu nedávno naskoušeli v Pražském divadle ABC pod vedením mého bývalého šéfa činohry Národního divadla Michala Dočekala vynikající hru Smrt obchodního cestujícího, kde mi hraje syna. Poprvé v životě na divadle mi hraje syna, v televizi už mi ho hrál. Což bylo taky krásný, protože František Filip, legenda české televizní režie, který nikdy nenatočil nic špatně, dělal casting na mého syna do takového toho cyklu 3+1
a tam defilovalo mu asi 25 kluků a on najednou se zastavil, což mě popisovala Zuzka Mate, asistentka režie, a říkala, on najednou ukázal prstem, řekl, tohodle chci, ten je nejlepší. Jo? A on říká, víš, kdo to je? To je Mirkův syn, Martin. No tak, syn, bude hrát syna, to je skvělý. Jo? Tak to byla pro mě i pro něho největší podsta, že ten Franta si ho vybral. Já jsem říkal, to už ale nikomu nevysvětlím, že jsem ho tam nenacpal. Mm-hmm. A on říkal, to se vykašlí, to přesně. Je v pořádku. Já ho tam chci a hotovo. A bylo. A hrál to perfektně, ani nemusel nic hrát, protože hrál syna, kterému se nelíbilo, že rodiče ho táhnou za dědečkem, protože tuhle situaci znal velmi dobře, takže dělal jenom takový dělá, a já určitě za dědečkem. To. Takže to se mu hrálo fantasticky. A radí se s tebou, jako tatě, jak bych na to tak jako měl jít, nebo radši ne. Se hledá jiný cesty? Jako když chce, tak přijde, zeptá se, co říkáš, tati, tohle to myslíš, tak to říkám, hele, jak chceš, ale myslím si, že tohle, tak jo, zkusím to, jo, a udělá to. Ale jinak já se mu do toho vůbec nepletu. Já ho nechávám prostě jít svou vlastní cestou a je to tak dobře. On má úplnou svobodu a někdy se radím i já s ním. Jo, se ho ptám, co myslíš, tohle to. Říkal jsem to, mám to také. Říkám, tati, ubral bych. Říkám, tak jo, to uberem trochu. No. Jako myslím si, že po téhle tý stránce jako spolu komunikujeme úplně úžasně, ale vůbec, jako já si s ním rozumím, dá se říct po všech stránkách. A druhý syn informatik. Co to znamená? No, tak druhý syn, to je, on má, vlastně se zabývá tím, že dělá propagaci, reklamu, webové stránky a takovéhle věci, kterým já moc nerozumím, ale kamarádi, kteří si ho najímali na práci, na to, aby jejich firmě dělal webové stránky, jak mi říkají, že je nejlepší, no tak jsem pyšnej na to, že to tak je, ale nevím, jestli to tak je, až tomu nerozumím. Jako. Nemáš Instagram ani Facebook? Ne, to teda nemám. Na to jsou jiní, lepší a víc na tom vydělávají. Já ti s dovolením teďko na chvilku zaspívám. Tak to budu aby, velmi potěšen. A tak se aspoň můžeš napít. Nedáš si třeba skleničku vína nebo něco takového? Ano, já tak, chci hlavně, aby ti bylo dobře. No co tak si teď si už, když jsme se rozmluvili, můžu. Víš, jsou takové určitý zásady, já radši to nepoužívám. Ano. Ten alkoholník, když povídám, tak jsem vzpomínal tady na tu Evu Urbanovou, ta zase mě říkala, že nejprve bude buď to zpívat a pak mluvit, anebo buď to mluvit a potom už nespívat. A já jsem tomu nerozuměl, jo. A pak mě řekla, já když zaspívám, tak já už potom nebudu mluvit, já mám jinam posazený hlas. Mm-hmm. To mi bylo úplně jako cizí. A zase, co se týče toho alkoholu, tak vím, že to nemám, protože jsme jednou točili četnický humoresky a s Tomášem Tepfrem, protože nám byla zima, jsme si dali takovou malýho panáčka. No, tak jsme tam kopli nic v pohodě, aby nám se zahřáli a volali nás před kameru. A já měl říct, paní ředitelka už přijela? A Tomáš Tepfer měl odpovědět, ne, že jsem ji neviděl. No tak jsem se postavil, jim klapli a jsem řekl, paní ředitelka už přijela. Kam, pardon, já se omlouvám, ještě jednou se mě nestává tohle. Znovu, paní ředitelka, to není normální tohle. Ta už Moskalíková, už na mě režisérka, jo. Říkám, teď to vykousnu. Jsem to vykousl, paní ředitelka už přijela. A ten důl odpověděl, ne, že jsme nepytali. Nás vyjenali, říkali, jste možnali, říkali, ne, my jsme si dali takové, a od té doby já to nepoužívám. Já jsem si říkal, to se nevyplatí, rozumíš, co já vím, čím to bylo, co se to stalo, ale prostě tím alkoholem to asi nebylo, ale já radši až po vždycky, pak si dám. Ale tak tady jsi jako tady doma. Může. Tak já se tě chci zeptat. Pojď, zeptej. Co to bude za píseň? Bude to taková krásná filmová píseň. Nádherný text Pavel Vrba. Básník, fantastický. Jmenuje se to On byl tak nádherný. Velmi dobře si ho pamatuju. Víc vzít
se bál. Dešť smil čas střešní před sebou, nedá se skrýt, touha dávná. Je nevypitá číž. On je dál, dál nádherný, bez něj snít jen se dá. Dal mi závrať a návrat k nám nehledá. Dešť smil čas třešní před sebou, tak se skrýt, touha dávná, dál má v nás skrýš jménem čas. On byl tak nádherný, nádherný, závratný víc než sraz. Jako, není to jako lehký? Ne. No, není to lehký záček, není tak úplně trénovaný. A přece jenom hlasivky, to je taky sval. Ale hlavně jsem si vzpomněla, proč to říkala ta Eva Urbanová, zpívat a mluvit je rozdíl. A jak si povídáme, člověk se hyhňá, tak ta příprava není. Si pamatuju, jednou na Pražském hradě dostávala jsem nějakou cenu, ale než jsem ji dostala, a tak jsem měla asi hodinu sedět v sále, aby teda dostali ty ostatní, pak teda přišla na řadu a já teda dostala jsem a pak jsem teda měla zaspívat. A začala jsem tak příšerný tóny a pan a tehdy prezident Václav Klaus říkal, to je pozvolná příprava na dobrý výkon. Ale teda ten začátek byl hrozný. Jako by tak jako ten hlas nedržel. Ale... Zněl krásně. A... Mohu ale... to potvrdit. Je to krásný povolání. Chápeš to, že v celém světě se nespívá, nehraje? Jako co lidi... chápat to, to asi už po té době, co to všichni zažíváme, chápeme, ale... prostě je to smutný. No. Je to jako němej film. Je to jako každý král měl svýho šaška a on to měl nějaký důvod. A teď my jsme šaškové, co nemůžeme svým králům zpívat a těšit je a bavit je, odvádět pozornost od nějakých jejich trápení. A oni nemají ventil, ty lidi. To je jako, to je šílený. Doufám, že to brzo přejde. Musíme jenom doufat, že se to teď, jak to tak sledujeme, pozvolna lepší a lepšit bude a že se to vylepší až tak, že se konečně zase setkáme s publikem, protože to je vážně smutný, no, když sedíš a vidíš ta sedadla, jak jsou prázdná, jak tam nikdo není, jak nemáš tu zpětnou reakci, jak se nemáš o co opřít. Já miluju oči. Miluju oči vůbec, ale jako oči diváka, to je tak něco nádherného, když se do nich můžeš dívat a vidíš tu odezvu v nich, tu jiskřivost, tu nádhernou zpětnou vazbu, to mě prostě chybí strašně. Ano, sem tam něco natočíme, sem tam si takhle sedneme, popovídáme, ale tušíme, že někde tam třeba jsou nějaké oči, které nás pozorují, ale my bychom chtěli, aby nás pozorovali tady a teď. A to se nám zatím nedaří. Nám by se to už dařit mělo. No, ale jak já tě znám, tak ty si nikdy nestěžuješ a určitě si našel nějaký dobrý věci, které tady ta těžká doba přinesla.
Máš to, něco, co by si třeba... To víš, že jsem našel. Jiřinka Boudrová říkala, že jsi uklidila v šuplíkách. Hlavně jsem našel něco, o čem jsem už, přiznám se, trošku pochyboval. A sice to, že budu mít tolik volného času, který budu moci strávit se svou rodinou. Hmm. Že jsem si to nedokázal vůbec představit. Najednou jsem zjistil, jaké existují zahradní práce. Jo? Najednou to tělo mě bolí úplně jinak, než jsem byl zvyklý z divadla. Najednou vím, jak, kdy je co potřeba zrýt, kdy je co potřeba přenést, spálit, pořezat. Jako, je to svým způsobem velký plus a požehnání taky, jo, pro to momentální dění, který jako žádným děním není, který je čekáním. Ale zaplať pánbu zase si říkám za to, protože já bych toho času tolik nikdy nenašel. Já jsem se díval do toho diáře, odškrtával jsem ta představení, což si dělala nepochybně taky. Najednou zjistíš už u číslovky 200 zrušených představení a pak se dívám do toho diáře znovu podrobně a říkám, tohle jsem měl stihnout všecko. A patrně asi jo. S odstupem času podívám se zpátky do těch minulých diářů a tam jsem to skutečně všechno stihl. A teď najednou to rozvolnění toho, té práce vlastně, když to nazveme příznivým slovem, dospělo k tomu, že jsem strávil a trávím čas s rodinou. To je taky krásný. A já si toho nesmírně považuju. Takže to je snad jediný, co mě tak jako obohatilo, krom toho, že si přečtu krásné věci, píšu si věci pro sebe, abych byl připraven na to, až ti diváci přijdou a chystám se na věci příští. No. Tak asi tolik. Ale jak jinak... říkal Honza Kraus, že mu každý den telefon říká, co dneska nebude hrát, protože mu hlásí tam ten diář, všechna ta zrušená představení. A já jsem se někde dozvěděla, že ty si vedeš, nebo jsi si vedl diáře s podrobným něco jako pan Jakubisko, který si do nich i maluje. Jak vypadá takovej tvůj diář? No, já jsem ty diáře... Jaký speciální? Do takového, a to zase díky Šerhofrovi, protože on, ten náš režisér, si na to potrpěl a skutečně on, ne diář, ale on vedl deník. A každý den si zapsal velmi podrobně vše, co se od rána do večera jemu stalo. A mě k tomu inspiroval. A vlastně tím, že jsme my tenkrát vyjeli na takzvané turné Mir Karavan, což začalo v Moskvě a skončilo ve Švýcarsku přes celou Evropu půl roku, tak celého toho půl roku jsem měl pečlivě rozepsaný do těch diářů, co se každý den událo a že toho bylo. Jo? Protože nás jelo 10 divadelních souborů z celého světa autama po celé Evropě a bylo to něco neskutečně krásného a velmi prospěšného. No, pak jsem samozřejmě ještě nějaký rok to držel, ty deníky, a pak už se to zúžilo, jak ty říkáš, na ten diář. Takže teď mám diáře a do toho diáře si každý den píšu vlastně jenom v bodech. Tohle jsem udělal, tohle jsem udělal, tohle jsem udělal a představení, škrtám představení a takhle. Že hotovo? Takhle to denně. No, takhle, když ho odehraju, tak vlastně já to, ještě to tady domyšlený do úplný, jako podrobnosti, já si to píšu obyčejnou tuškou, všechny ty věci, co mě čekají a teprve, až je provedu, tak je napíšu propiskou, jo, že se staly. Do té doby jsou tam jenom obyčejnou tuškou, protože jak jistě víš, tak se může spousta věcí zhatit, nejsou, nedomluvíš se, nejedeš tam, neuděláš to, neodehraješ a tak dál. Takže až teprve je to, tak teprve to přepíšu propiskou. Jo. Takže v tomto smyslu mám dokonalý přehled o tom, co se stalo a teď mám větší přehled o tom, co se nestalo. Schováváš si ty deníky, máš třeba 20 let starý deník, fakt? Mám je všechny schovaný a díky tomu jsem teď vlastně mohl sepsat, nebo respektive autor, který to se mnou dával dohromady, sepsat knížku za uplynulých 10 let, protože jsem jenom vytáhl ty diáře a nalistoval, co, dobrý, no, který den bylo a jemu jsem to odvyprávil, protože navíc si na to ještě vzpomínám, na ty podstatné věci, protože jiný tam nepíšu. No a tím pádem jako teďka vyjde knížka, kde těch posledních 10 let je zachyceno díky těm mým diářům. Jak se bude jmenovat? Myslím, že poslední se jmenovala Ani málo, ani moc? To bude ta nová. Ty už víš víc než já. Je pravý. No, tak to já jsem nevěděl, vidíš. Ale to je tak krásný název. No, protože ono to je tak, on se ptal, jako jak to ten Čermák. A já jsem říkal, hele, napište tam 70
Není to ani málo, ani moc. Jo? No, říkal, to je výborný, to tam dáme. No. Ta předchozí se jmenovala, tu on psal taky, a to nebylo ani tak jako moje dílo, protože to vlastně o mně jste hovořili vy, ty jsi tam taky do toho mluvila, a to se jmenovalo Pan herec, Miroslav Donutil. A jako on to tak nazval, trval si na tom, nechtěl jinak, já jsem říkal, jestli to není neskromný, a on říkal, není to neskromný, takhle to bude. A vlastně vy všichni jste se tam o mě nějak vyjadřovali, čili díky vám, já jsem se o sobě dozvěděl spoustu věcí, to bylo moc krásný. Fakt je ten, že to bylo taková výborná, vždycky Václav Havel říkal, mně chybí taková jakási vnitřní sebereflexe, že? No, tak to bylo, když jsem nastupoval do Národního divadla, tak on tam měl proslov a pak říkal po tom proslovu, mně teď chybí jakási taková vnitřní sebereflexe v tom smyslu, že jaksi nejsou ty protistátní fóry, takové ty vtipy na čelné představitele, že? To mi jaksi velmi chybí. Jo, máš trapetně zmáknutý. A já jsem říkal, ale Václave, já nevím, ty fóry furt co? Jaké? Říkám, například, proč nám z Hradu zakazujete hrát v Národním divadle pro danou nevěstu? A proč bychom chvilku vypadalo, že zaspívá, proč bychom se netěšili, aby ukázal, že to má rád. Jo. Říká, proč bychom vám zakazovali hrát prodanou nevěstu. A říkám, nevím, nám to definovali, že to je kvůli Koktavímu Vaškovi. A on říkal, no ale to není žádný protistátní fór. Tak na to vždycky si strašně rád vzpomenu, na tuhle tu situaci. Jako co jsem se někdy dočetla a to se mi moc líbí, protože i já to mám, ne teda zrovna umísto jako ty, protože jsem tam vystupovala, ale nikdy jsem nebyla tak s tím spojená, neprožila jsem tam to, co ty. Ale ty prý, když jedeš okolo Národní divadla, tak se tak pokloníš vnitřně, no. Nebo opravdu jako tak pokyneš, nebo si vzpomeneš. Protože nebo... já si toho Lusko strašně moc vážím, že jsem tam byl. Hmm. Já jsem tam byl 22 až 25 let ještě jako host, potom jsem dohrával některá představení a to je nesmazatelná doba. A měl jsem možnost zahrát si tam strašnou spoustu nádherných rolí ve společnosti skvělých kolegů herců a skvělých režisérů a myslím si, že to ze mě nikdo nikdy nevymaže, protože to období strávené v Národním divadle opravdu stálo za to. Takže já k tomu divadlu mám velikou úctu. Velmi si vážím toho, že jsem tam mohl být a že jsem tam mohl takovou dobu působit. Proto taková lehká úkola. Ty jsi ale tam byl taky v té době, hlavně kdy si člověk musel zasloužit tam být. Hmm. Ale teď tam jsou i děti, které vlastně ještě ty zkušenosti tak úplně třeba nemají. Jak no, si tohle to vysvětluješ? Že vidíš, já si že by nebyli talentovaný, ale je to zvlášť, je to jinak. Je to trochu jinak. Já si to vykládám tak, že je to jinak. A že možná už jsem příliš star na to, abych dokázal pochopit tu změnu. A abych dokázal pochopit směr toho nového moderního divadla, které možná asi je správně tak, jak je. A já už to jenom ze své pozice, ze svého věku nejsem schopen rozeznat. A tak si říkám, tak divadlo se vyvíjí se modernost toho divadla, tak je to třeba správně, jenom už to nechápeš, tak do toho nevrtám. Jako víš co, mohl bych být takovej ten zapšklej starý dědek, to, co se tam teď děje, to je hrozný, to za nás nebylo. A dost často se s tím člověk setkává, já bych nechtěl být takový starý prudič. Jako mě to prostě tak, jako je to tak, jak to teď je, pro mě by to nebylo, já už bych tam v tomhle tom jako nechtěl takhle být, ale je to třeba správně, nevím, to se ukáže. S odstupem času. Teď zatím podle mě není čas. Mně se líbí právě ta doba, kdy třeba Petr Nárožně říká, když se chodilo do divadla, i herci tak na zkoušku chodili upravený, navoněný, v kvádru, v košili, protože přeci šli do divadla, nešli jako jen tak, i když na zkoušku. A mně se to líbí. Jako jednou mi říkala Strenka Zázvorková, škoda, že si nežila v naší době, my bychom si tě považovali. Hmm. Ale já jsem ráda v téhle době. No, ale každá zase... má něco. Peťa Nárožný, jo, točili jsme spolu takovou inscenaci jednu, horníčkovou hru. A já jsem takhle stál opřen o dveře a měl jsem takhle v tom mezipantí, jako víš, položenou tu ruku a on zavřel. Aha. A to se nedá ani zařvat. To je jako, to strneš? Ano, ale to někdo neudělal otevřel, tak jsem to z toho, no to nevěděl. Já jsem vyndal tu ruku, teď jsem viděl, jak tohle to odsud takhle dolů je mrtvý, bílý, jo.
A ta bolest byla tak příšerná, že ti to vůbec jako nenapadne, ani nevíš, co máš dělat. Jo, jenom... Jo. A nějak jsme to dotočili a já to ani nějak neventiloval. A pak jsme se spolu potkali, no potkávali jsme se častěji, ale... Ty jsi mu prostě to neřek. Jsme se, ne, potkali po letech, kdy jsme točili, on se mnou dělal rozhovor takhle komici na jedničku, jo. Mm-hmm. A teď se mě ptá, jestli pak si vzpomínáš, co jsme spolu tak jako zažili třeba my dva, jo. A já si říkal, no já ti řeknu, co jsme zažili. Jsi mě přivřel prsty, já nemohl vůbec se hýbat a půl roku, než mě ta barva tam naskočila. Já si tím přivřel prsty, říkám, no. Yeah. A proč mi to neřekl, to by se mi točilo lépe. To se je Peťa, no. Rozumíš, takže ten jako vykládat o té době, jak byl oblečený na zkouškách, dobře, no, ale prsty umí přivírat. Je, a to já jsem teda taky jednou takhle odjížděla z nějakého natáčení, doprovázela mě Milenka Poledňáková, pan režisér Poledňák a teď prostě jako, že se zavřeli ty dveře a že odjížděma, já nejenom venku slyšela tak nádherný hlas, říkám, tyjo, to je zpěvačka, tak jo, takový nádherný, no a můj manažer tehdy přivřel Milence Polákový prsty do dveří auta, jo, a ona zakřičela. Ale já samozřejmě, jak si to člověk jako tak vysvětlí, tak jako úplně jinak, že zpěvačka a ona teda. Takže mám tak. A já jsem naprosto choulostivá, protože my máme v rodině takovou příhodu. Dědeček si na cedulárce uříz dva prsty, pak se teda na kolo a odjel teda do té nemocnice na Kladno, aby mu to ošetřili. On říká, kam jsi je dal, pane Kokoška? On říká, já je hodil psovi. A já nemůžu, jak navíc ještě ty ruce potřebuju, protože teď vlastně krátím ty chvíle. Počkat, to on je fakt jako hodil, nebo si to vymyslel? Ne? Tak nevím, jak už to bylo, já jsem u toho nebyla, ale no. Je to taková malší rodinná příhoda. Nicméně prostě jako neměl ty. A já zrovna ty ruce potřebuju. Já si neumím představit prostě, kdybych jako neměla... No, kdo by nepotřeboval, to víš, no, že jsou, zaplať pánbu za ně. Tak já jsem za ně teďko vděčná, nejdřív jsem se tím krátila. Já na té zahradě teď. Ty jsi vlastně krom toho zahradník, seš i rybář, o tom mě ještě vyprávěj. No. No jsi tak, takový ten rybář, co háže zpátky, který by nebyl potom baští. Většinou hážu zpátky a někdy, když kamarád si řekne, že chce, no tak mu ji dám. Já to moc nejím. Já kromě candáta, který není ryba, ale zázrak, tak jako nic moc nemusím ty ryby. Jako jo. Mm-hmm. Ale fakt je, že je spousta kamarádů, který mají rádi ryby a řeknou si, přivez mi rybičku, přivez mi štíku, kapra, to tak když je zájem, tak jsem rád, že můžu přivést. No. A ty tak jako chodíš ráno někam? Byl jsi třeba někdy u rybníka u Josefa Jíry? Ne. To je taková hezká příhoda. Malíř, úžasný malíř Josef Jíra taky rád tak jako zval, byl by to vždycky takový jako párty dlouhý, vychytaný s dobrým jídlem a dobrým pitím na výlov rybníka a někdo mu udělal nějakou schválnost, nevím, že by první duben, ale vychytal mu den předtím, mu vychytal celý rybník, takže on tam měl společnost, tam neměl tam nic, ale jak to děláš ty? Ty chodíš třeba sám rád a přemýšlíš si nad těma rolema nebo nad životem a díváš se do toho, do té vody a na tu krásnou prostě krajinu okolo. Já chodím s kamarádama, většinou to je Franta Kocman z Brnečka, jo, se kterým jezdíme na takzvané fišly, jak se říká v Brně, na rybičky. A jako kolikrát mlčíme, anebo si povídáme podle toho, jak ty ryby berou. A víceméně trávíme ten čas tak, jako jak se nám chce. Dokonce já jsem mu jednou říkal, já nemusím Franto chytit rybu. Mně stačí, že přijdu k té vodě, sednu si, dívám se na tu nádhernou přírodu. A on říkal, ty tak pojedeme ke kaolínovému jezírku, tam nejsou ryby a můžeš čučet do přírody. Jako jo. Takže měl i takovouhle. Ale mimochodem, ten Franta Kocman, on je to bývalý asistent Franty Kocourka, mýho kamaráda. Jo. A on má teda úžasný nápady v duchu toho Franty Kocourka. A když jsi mluvila o tom výlovu rybníka u toho pana Jíry, tak u nás na vesnici se taky dělal výlov rybníka a můj švagr se při tom výlovu taky z Brna, to si stačil trošku teda jako tam dostat do takového stavu, kdy jako teda to už moc nevnímal ten výlov, jo. A kousek nad tím rybníkem má chatu. Můj švagr. A ten Franta přijel z Brna z cedulí, kde bylo napsáno po dobu výlovu kuchání ryb zdarma zde. A dal mu to na branku. Jako, jo. A přišli jsme k tomu rybníku a ten náš Laďa, švagr tam klábosil a hovořil a Franta mu říkal, ty poslouchej, no tady se vybavuješ a já nevím co, jako, ale tam ti stojí Franta. Kdy?
No u branky, to tam máš napsaný, ne? A on jak byl v tom stavu, tak mu to vůbec ani nad tím nějak nepřemýšlel, šel a kuchal celou tu dobu ty ryby, který mu tam lidi tam stál a on tam jsme tam postavili 15 vesničanů s těma taškama plnýma kaprů a on jim to kuchal celou tu dobu prostě a zadarmo jim to dával. Vůbec mu to nedošlo, až přijela jeho manželka. Ty seš tak blbě, že to světe viděl. Do té doby to nevěděl. Jednu věc máme tak trochu společnou, i když teda... Já jsem teda nespívala v autobuse, ale zpívala jsem ve vlaku, když jsme někam jeli, anebo vlastně všude, kde kamkoliv prostě jsme šli s naší rodinou a bratr se za mě styděl a utíkala přede mnou a já jsem někdy četla, že ty si vlastně si takovou tu přípravu na to povídání s lidma a takový to, to, ten komediální talent brousil, si ten talent si u mikrofonu, u toho řidiče, jo. To je fakt? Jo, to bylo na našich zájezdech s divadlem Husa na provázku po světě. Já jsem jednou s naším divadlem přijel na hraniční přechod a tam vedle nás zaparkoval autobus, což byli nějaký havěři z Ostravy. V tom autobusu jeli někam na výlet a tam u mikrofonu vpředu seděl ten průvodce a dával jim instrukce. Musíte na ty celníky být opatrní. Tam nesmíte jim zavdat příčinu k tomu, aby oni se nějak rozčilili na vás nebo tak. Vy musíte být takový nevlézli, ale tak normální, tak jako přistup k ním mít celkem jako to a vedl jim dlouhou takovou promluvu. Říkám, tohle je dobrý člověče, tohle budu. Tak od té doby jsem zkoušel zase na ty naše všem dávat instrukce na hranicích, jak se mají chovat a najednou jsem do toho začal prokládat svoje nějaký příběhy, které jsem znal a jsem slyšel ze zadu smích a ještě větší smích. Říkám, Verko, to není špatný, tak jsem se začal připravovat na to a na těch zájezdech jsem tomu mikrofonu, pokud tam byl v tom autobusu, sedl a začal jsem vyprávět ty příběhy a ono se to začalo líbit. A pak jsme přijeli do Švýcarska, kde můj režisér Zdeněk Pospíšil, který tam odešel a pak se zase vrátil zpátky po revoluci, tak mě říkal, dělej one man show. A já nevěděl vůbec, o čem mluví. A říkal, tady se tím živí spousta lidí. A říkám, a co to je? Jako, říkám, no budeš vyprávět lidem příběhy. A říkám, no tak já nevím, no zkusit to. A pak přišla paní ředitelka divadla Viola, paní Vyklická, nabídla mě, abych to tam šel dělat, tak jsem to zkusil a ono se to chytlo. No. Tak to byla celá geneze toho. No. Jako... To je, ale ty s tím vlastně jako nebavíš lidi jenom v sále, ale ono to je i na CDčkách přeci. To je neuvěřitelný. No a to byl ten Karel Wagner, který viděl to představení moje a přišel za mnou a říkal, natočíme to. A říkám, to nikoho nebude zajímat, moje příběhy ze školy a z divadla, když to říká, bude. Volal mě asi za 14 dnů, po té, co jsme to natočili, říká, tak hele, Míro, jestli pak víš, kolik to zajímalo lidí za prvních 14 dnů? Říkám, nevím, 270 000. Říkám, no to si děláš srandu. Ano, tak vlastně on to byl, který to celý rozhejbal a který to celý způsobil. Nebýt toho Karla, který jak ho známe, že vždycky, hele, já mám čuch na to, rozumíš, to já poznám, že jo, jako jsem v té branži rekvizita už ne, no tak jako díky Kájovi to takhle celý jako vzniklo, no, nebýt jeho, tak to vyprávění nebylo, no, je to tak? Já si neskutečně vážím toho, že jsi tady. Já si toho taky vážím a víš, kdyby si ještě dokázala zařídit to, že až tady budeme příště, on třeba tak nějaký příště bude, že tady budou lidi, že to bude plný. Tak já to asi nebudu umět zařídit. No, jako nech bejt, až se to rozvolní, jestli dokáže zařídit to, že na nás dva se to vyprodá. No tak. To si píše, jo. Ale jestli můžu, tak tohle divadlo je ti k dispozici. Na cokoliv si vymyslíš i beze mě. No, neříkej. Já budu někde v koutku, budu tak sedět. Jsme úplně noví, máme i novou scénu, no, nový strop, nový světla. Vidíš, to jsme si pořídili na tady ty besedy. A jestli, no, dalo by se tady hrát. A jestli můžu teda ti takhle oficiálně, aby si jako viděl, že to myslím opravdu vážně, budeš tady mít svobodu a já budu v koutku někde tleskat a smát se a budu šťastná, protože to divadlo, Lucinko, tady by si mohl být. To je moc krásný pozvání a já si ho nesmírně považuju. Ale mám jednu takovou hříšnou myšlenku, celou dobu mě to provází teď v tomhle stavu. Dokážu se ještě vrátit? Dokážu navázat na to, co jsem
skončil. Tady může začít jinak. No, já vím, ale ono pořád ještě seš vázaný povinnostma k něčemu jinému a jiným divadlům. A jako musíš to tam nějak jako dohrát a udělat. A já se na to těším. To ne, to říkám, jako velmi se na to těším. Jenom uvažuji o tom, jestli budu schopný ještě vůbec na něco se začít znovu připravovat, zkoušet. 2,5 měsíce. A v tomhle věku si to všechno zapamatovat a pak přijít a hrát. Protože to je otázka, kterou herec si klade pořád, pokud je vůči sobě upřímnej. Já se pořád jako sám sebe ptám, jestli ještě na to budu mít, jestli to zvládnu. A nepřemýšlíš přece nad tím, že skončíš? To nám to nemůžeš udělat. Ale přemýšlím nad tím, jestli dokážu dostat tomu, co bych já chtěl, aby to mělo za výsledek. No jestli to prostě zvládnu, ty pochybnosti, to je prostě něco, co tak tě... Tak to mi připomíná to, co ti říkal ten Kája, jakože pojďme to natočit a ty mu na to říkáš, myslíš si, že to někoho bude zajímat, tak já ti rovnou můžu říct, že jsem na 1000% přesvědčená, že jakmile se to otevře, ty to zase rozbalíš na plný pecky a... Já se budu těšit, že to třeba bude i někdy tady. No to já jo. Moc děkuju. To jako pokud budeš chtít. Jako, a pokud budou chtít ti, co budou tady všude. Já už je vidím tamhle. No jo. Máš nějakého oblíbeného diváka, kterýho jako prvního pozvem? Hele, divák je pro mě oblíbenec jako celek. Jo? Ale jsou určitý typy, který si zapamatuješ. Například měli jsme diváka, kterému jsme přezdívali Kropenka. Proč? Protože byl v Pardubicích, to samo o sobě nehraje takovou roli, ale seděl vždycky v první řadě a dokázal vyprodukovat smích hodný Kropenky slepice. Jo. Jako to byl divák, který udělal sám představení. To je dar. Prostě my jsme řekli prvních 5 slov, já doufám, že nepraskne mikrofon, a ozvalo se... A bylo. Jsem říkal, no to je geniální tohle, to člověče, je tam. A vždycky jsme přijeli do Pardubic, jsme rozhodnuli tu oponu, Kropenka je tam, je to dobrý. A přijeli jsme, řekli jsme prvních pár vět, ozvalo se tohle a udělal jenom a najednou udělal a zmlkl a říkal, tak, a jsme špatní. Ne, vedle něj seděla baba a udělal a on a dojel a už se nesmál a bylo smutno, ticho, jo, jenom občas se zasmál někdo jiný. A já jsem ztratil Kropenku ze zřetele, už se tam nikdy neobjevil. Mm-hmm. A uplynulo asi 10 let. Mm-hmm. A já jsem hrál ve Vídni. Ne, najednou ne. Slyším. Ne. Říkám, tady je někde Kropenka. Říká, ano, já jsem se rozvedl a už se zase můžu smát. Tak to je divák, na kterýho nezapomeneš. Rozumím. Takže já doufám, že sem přijde. Přijdou. No, on, nevím, jestli z té Vídně, ale jako myslím si, že už se zase přestěhovala zpátky. Hmm. Takže vidím, že to směřuješ ke konci, tak si připíme na to, ty nemáš čím, což já... mě mrzí, ale připíme si na to, ať se nám podaří zhmotnit tu myšlenku plného sálu, ať se tady setkáme. A jak se říká k těm narozeninám ještě jednou tolik? Já moc krát děkuji. Ještě jednou. Moc děkuji. Mě to potěšilo. Jsem strašně rád, že jsi tady byl. Ještě zaspívám jednu písničku a to by popřeju hodně zdraví a hodně dobrých lidí kolem sebe a plný divadla. A tady to divadlo je tvoje. Děkuji. Když budeš chtít. Děkuji. Marie, zda víš, že tvůj syn bude kráčet po vodách. Marie, zda víš, že jednou bude vracet slepým zrak. Řekni, víš, že syn Boží přišel k lidem na zemi. Ty jsi dala život jemu, v něm najdem život my. Marie, zda víš, že pro tvého syna na nebi je zář. Marie, zda víš, když celuješ ho, že líbáš Boží tvář. Řekni, víš, že beránek Boží leží v rukou tvých, on přišel, aby sejmul hřích ze synů a dcer Eviných.
žít, hluší uslyší a slepí prohlédou. A království Boží se otevře všem, všem, kteří za ním jdou. Marie, zdavíš, že tvůj syn bude jednou králem všech. Marie, zda víš, že tvůj syn jednou změní světa běh. Zda věděla jsi, když anděl přišel k tobě slibí, jak těžké to bude, přesto vzala si za to ti děkuji, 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 Marie, Marie, děkuji. Mějte krásné dny. Petr Malásek, Miroslav Donutil! Ahoj. You just go. You just go by me. I come running to see you again. Winter, spring, or summer, or fall, oh, all you have to do is go. And I'll be there, yes, I've been. And ain't it good now, it should be so hard to stay. Well, think you're to take so long. And you know, yes, I'm desert you. And now need your if you let them, but you don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running and running, oh yeah, to see you again. Winter, spring, summer, or fall. Of all you have to do is go, and I'll be there, yes I'll be. No, ale to je strašně krásná celá ta deska. Vy, Radečku, přines nám tři ty mandarinky. Víš, aby jsme to jako strašně, měli úplně, strašně celá řada krásných písniček. Že by si nám ukázal to žonglování. Ještě mám nejvyšší přehled. Tři mandarinky, ale tři hrozná. Je to v podstatě jedno. No to snad není možný. Podívej se na něj. Tady ti svítí do očí. Svítí do očí. Je to trošku blbě, rozumím. Trošku blbě vidět, ale... Tak počkej, tak to bylo úplně vychytávka.